Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u mého let's play kariéry ve FIFA 20 za Paříž FC v druhé francouzské lize. Pomaličku polehoučku se nám blíží konec lednového přestupového okna, kde jsme získali pár velice zajímavých posil, ale stále se nám nedaří nikoho prodat. Zdali se nám povede ještě vyjednat nějaké případné další posily, nebo nebude záležet jen a jen na tom, jestli někdo bude mít zájem o hráče, které chceme prodat a které jsem umístil na přestupovou listinu. Zatím to tak po téměř celém měsíci nevypadá, protože nám nepřišla ještě ani jedna jediná nabídka. Doufám, že se to v posledních dnech a během dne přestupové uzávěrky změní. Budeme doufat, že ano. A tady mezi tím můžete sledovat, že Hložek stále na špici tabulky střelců naší ligy s 18 góly má velký náskok na jeho pronásledovatele a skutečně vzal tuto ligu útokem a předvádí neskutečné výkony. Co se týče týmových výkonů, tam se nám to v poslední době daří zvedat a povyhoupili jsme se na prozatímní čtvrté místo. Tabulku vede stále Lens před Lorienem o 2 body, potom že tam 6-bodové okno. KN potom na třetím místě, no a my už těsně za nimi. Dáme do toho všechno, abychom to okno a tu ztrátu, kterou máme, stáhli, ale hlavně se musíme soustředit sami na sebe, na své výkony a pokračovat teďka v těch zlepšených výkonech, které předvádíme v poslední době. Naším nejbližším soupeřem je Rodes, jestli se nepletu, ano, a ti jsou na 19. místě. A víte, jaké mě většinou trápí prokletí. No uvidíme. Ztratit body opět proti nějakému takovému týmu by byla už téměř katastrofa. Tohle prostě nesmíme za žádnou cenu dopustit. Také nás tady čekají tréninky, pochopitelně. Opět se mi povedlo zapomenout, jaká skupina tréninková trénovala naposledy. Takže si myslím, že bychom tam mohli fouknout naše mladíky Lecroix, Lecomte, Fore. Tohle je jiný Lecroix, který je v juniorce, ještě nebyl povolán do Ačka. Takový, jak to říct, černobílý bratři Lecroix. Jeden trošku tmavší Lecroix je už v naší základní sestavě, zároveň trošku světlejší jmenovec, zatím v juniorce, ale také velký talent. O Lecomtovi nemusím ani mluvit, ten předvádí super výkony a překvapuje nás zatím všechny po té, co byl povolán z juniorky do Ačka a dostává šanci po boku zkušenějšího Demorkaného. No a Fore, ten se nám pěkně zlepšuje. Trénink to celkově byl docela bídný, to ne že ne, ale nevadí, i tak zlepšení. Ještě před zápasem nás čeká tisková konference, tak uvidíme, čeho se bude týkat, jestli čistě zápasu nebo přestupového okna. Tým Rodes vstoupí do zápasu z nelichotivé pozice, ze dna tabulky. Věříte, že dokážete přimět hráče, aby se namotivovali na ten zápas? Tyhle zápasy nejsou snadné. Kluci vědí, že protivníka nesmí podcenit, věřím, že zůstanou soustředění. Opravdu, to věřím a doufám. Nekonzistentní výsledky z poslední doby výrazně ohrožují ambice vašeho týmu na automatický postup. Dokážete s tím něco udělat do konce sezóny? No já si myslím naopak, že teďka v poslední době se nám začalo více dařit, ale budiš, je to váš názor. Nebude to snadné, ale to není nikdy, je naší povinností to zkusit, očekávám od svých hráčů lepší výkony. Já myslím, že jsou teď dobré, to bych je zklamal, kdybych je takhle shodil. Nebude to snadné, nikdy to není snadné, dáme do toho maximum. Jen díky tvrdé práci si zajistíme nejlepší možnou šanci na úspěch. Co sakra, tam je kravál, ty vole. Uklidněte se, nebo půjdu pryč. Zvolíte pro zápas nějakou konkrétní strategii, s ohledem, že jsou vnímáni jako horší. Pojďme se soustředit na to důležitější, odvést 100% výkon, strategicky nebudu do médií nic spekulovat, ať neodkryjeme karty našemu soupeři, všichni do toho dáme 100%, očekávám dobrý výkon a znovu na 100% makačka. Děkuji i vám a příště byste se mohli trošičku uklidit během té tiskovky, jako neposlušní žáčci tam dělali kravál. Tak dámy a pánové, pojďme opět do akce. Trošku problémy s volbou sestavy pro tento následující zápas, protože hromada hráčů byla teď hodně unavených. Nějak jsem to musel poslepovat, poskládat. Viděli jste, že už se tam rozcvičoval, připravoval Hložek. Ten prostě nastoupit musí, ačkoliv není 100% fit a úplně ideálně na tom. Budeme ho střídat během zápasu, ať se nám nějak nezraní nebo zbytečně nepřetáhne.
Ale do základní sestavy nastoupí i nyní. Tady už vidíte s kapitánskou páskou veterán Demorkane. Lecomte také oddechne. Přenechá to svému zkušenějšímu parťákovi. Rode s naším dnešním soupeřem, tady už vidíte některé z nich a za malý moment se mrkneme na soupisky. Tady nejprve naše sestava Demorkane v bráně, jak jsem zmiňoval, Juhu Kanté na stoperu, Bagayoko Abdi na krajích obrany, Bjarnason pod hrozbou vykartování, pokud by nazbíral další žlutou kartu, bude mít distanc. López, Timité na křídlech, Petroapa pod hrot, Arman s Hloškem v útoku. Timité působí většinou na hratu, ale umí i také zahrát na pravém křídle. Skoro jako vejce vejci. Timité a Petroapa, když tam teďka stáli kousek od sebe. V řadě za sebou tady ještě Rhodes. Desma v bráně, Tertero, Roche, Sanaya, Bardi, Sugrani, Gerber, Avonu, Mari, Sané a Manane. Ne Mané, ale Manane. Škoda, že to není Mané. Mané a Sané. To by byla dobrá útočná dvojka. Pětičlenná obrana. Samozřejmě v klubičku hecovačka. A pojďme se na ně vrhnout. Ložek zahájí utkání. A jdeme do akce. Birker Bjarnason, který teď bude soupeřit o místo defenzivního záložníka, především s Raslem Kanusem. Timité. Vrací zpět Petroapa, přihrávka neúspěšná, ještě Bjarnason posílá míč dopředu, Ložek tam zkusí poslat Armána, ten by měl poslat míč zpět, ale z otočky byl obrán o míč, tady teďka Gerber proniká po kraji, posílá tam dopředu Saného, ten neprojede přes Kantého, který tam pomohl Abdimu, který tam asi zdá se chyběl, nicméně pokračují v tom útoku Mari. A tady si to trošku příliš předkopl ten hráč. Našeho obránce nezmátl. Tohle bylo těsné na Hloška. Ten se tam teďka málem zamotal do svého spoluhráče. López teďka si počká na Abdiho. Tady už bude znovu Hložek. Otevírá se tam prostor na přihrávku pro Petroapu, který zkusí sám. Desma chytá. Tohle bylo příliš z velkého úhlu. Jak vidíte vlevo, jste mohli vidět krátce statistiku z 20 odehraných zápasů Rhodes pouze 15 střelených branek, takže není to nejútočnější tým a nejsou nejsilnější v té ofenzivě. Hložek tam pošle balón, tohle je příliš daleko, aby to ohrozilo bránu. Bjarnason ještě může to nějakým způsobem změnit, López. Stále López. A teďka takový OK, to byl sice nečekaný centřík, ale hodně nepovedený centřík. Takže z toho nic nebezpečného nebylo. Na druhé straně Sugrani. Teďka mě pěkně obelstil Manan, další dobrá zasekávačka. Sugrani. Před 16. Avonu. Dobře teďka kombinují, pozor na tu zpětnou přihrávku, dobře jsme ho pokryli a bude z toho rohový kop. Tak první šance pro soupeře. A vonu to tam asi nabombí přímo do 16, tam nebudeme čekat nic extra speciálního. A míč tam proletěl úplně všechny, ještě López tam upaluje na nějaký případný protiútok a dobře to tam Mori vyřešil, teď pozor. Opět další dobrá souhra a vonu bude pálit a je to gol v naší síti, Demorkane překonán první střela na bránu a Rhodes se ujímají vedení. No, tak ačkoliv příliš často nestřílejí. Tohle je teprve jejich 16. gol z 20 zápasů, tak bohužel zrovna v tomto zápase se jim to povedlo a tohle byla krásná střela. Tak vidíte na poslední chvíli, to byl tuším Bakayoko, který se tam snažil stoupit do té střely, aby ji zblokoval, ale už to nestihl nějakým způsobem zakročit, respektive pozdě. No a Demorkane se nedokázal vytáhnout natolik, aby střelu Avonu a jeho třetí branka teprve v sezóně, aby nějakým způsobem zastavil. Prohráváme 0-1. A to jsme si určitě nepřáli. 16. minuta ale teprve a věřím, že máme kvality a v poslední době i formu na to, abychom to ještě otočili, ale pozor, místo nějaké akce opět přicházíme o míč a další akce soupeře. Tady chybná přihrávka, ale nedokázal Timité nějak zareagovat na to a pohrál si tam s ním jako kočka z myši ten soupeř a další velká šance. Mori tam teďka předvádí ekvilibristické
šílenosti. Opět, obrovská šance, tohle bude střela z bezprostřední blízkosti, ale nevyšla mu úplně ideálně. No tak, teď jsme pod velkým tlakem a jedna šance střídá druhou. Musíme se z toho vymanit, pojďme dopředu, teďka tam nikdo Hloškovi nepomáhá, až teď se tam objeví Timité. Ten není úplně zvyklý v této sezóně hrát na tomto postu a mizerně přihrál Hloškovi a kazí nám tuto akci. No zatím velice špatný výkon v našem podání. A naopak, tady na druhé straně můžou opět udeřit hráči soupeře. Ty šílené zasekávačky prostě nedají se zastavit, nijak se nedají zastavit. A pozor, tady musíme s faulem jedině, protože on by si to zase zasekl a obtočil se kolem toho obránce, jak to vždycky udělají, a potom už tam mají volnou střelu. A tohle bývá vždycky gol, takže raději žlutá karta, raději přímák. A ještě jednou vidíte ten zákrok. Terak ho zkosil za žlutou kartu mistr Juhu. A tohle je ale nebezpečná vzdálenost. Tohle je nebezpečná vzdálenost. Demorkane to bude muset zvládnout. Zed je obstřelená, ale Demorkane chytá. Pojďme to uklidnit. Pojďme to uklidnit. Podívejte se, jak jsou vytažení. To je neuvěřitelné. To musím dát pryč. Golman rozehrává a úplně neskutečně vytažený prsem, to se vídá málo kdy, že by při odkopu golmana byli hráči přímo na 16 v podstatě. Tady Hložek ještě zkusí zabojovat, ne, teďka nedokážeme ani na vteřinu udržet ten míč. Teďka dobře to vystihl Kante, ale nedostal se k tomu Pitroapa, ale ovšem ano, teďka tady bude mít López dost prostoru, aby mohl chviličku pokračovat dále. Ukazuje si tam Armand, který tam dostane dobrý míč, měl by to poslat zpět, ale už si ti hráči příliš zaběhli, přesto tam López bude moci pálit, stečovaná rana, ještě Hložek se snaží vybojovat, bojuje, pálí, gól je v síti, ale nebude uznán, protože tam rozhodčí pískal Hložkovi postavení v offsideu, bohužel. López. Krajní obránce mu tam teď vůbec nepomáhá, López to zkusí vzít na sebe, stále López, centr do 16. Nikoho z našich hráčů to nenajde. Ali Abdi přebírá míč na křídle, nemá kam. Posílá zpět a málem to šlo mimo. Podívejte se, jak naši hráči jsou teďka znervoznělí. Hložek teďka zkusil naznačit přihrávku, bude nakonec zakončovat sám. Pěkná střela po zemi, ale netrefil bránu. Moc ale nechybělo a mohli jsme srovnat. To by nám výrazně pomohlo, ale bohužel tentokrát to Hložovi nesedlo. Pozor. Čtveřice hráčů proniká k naší obrané linii, stále se nedokážeme dostat tomu míči a to je obrovská šance a není to gol. Tak už jsem to viděl v síti, to nevím, jakým způsobem Demorkane vytěsnil, šlo to přímo na něj, tohle kdyby nechytil, tak by byla ostuda. Z tohoto úhlu to šlo dobře vidět, že to byla víceméně snadná práce pro golmana, ale bohužel oddech nebude mít, protože další obrovská šance našeho soupeře. No a tradičně můžete pozorovat, která luxusně hrají ty týmy, které jsou v tabulce úplně dole. Potřebujeme přežít tenhle poločas a neinkasovat druhou branku. Ještě posledních pár minutek, parádní signál, obrovská šance a je to... Není to gol, síťka se rozvlnila, ale z boku. Teď při nás stojí všichni svatí, jak se říká, podívejte se, kolik centimetrů scházelo, aby z toho byl parádní gol. Demorkane by si na ten míč nesáhl. Nastavují se dlouhé 3 minuty. Tohle bude ještě... Nebude to jedna šance pro soupeře, naopak by z toho mohl být protiútok pro nás. López to tam zkusí táhnout. Vyždímá zbytky svých sil předtím, než si bude moci odpočinout. V šatně stále López, stále šance pro López, lépe postavený Pitroapa, který palí a nastřelil spojnici mezi břevnem a Tyčí a Hložek. Nedokázal přehlavičkovat menšího soupeře. A tak nám první poločas skončí za nepříznivého stavu 1-0. Obrovská šance v nastaveném času Pitroapa. Nastřelil bohužel břevno. López, který zahájil tu akci na konci poločasu, teďka s Armandem by si měli předat míč, ale bohužel to udělali špatně. Ne, tak jak by to udělat měli, takže pokračujeme. Bjarnason na střed na Hloška, ten v obtížích a Pitroapa se k míči nedostane, bohužel se s Hloškem nenašli úplně ideálně a teďka šance na protiútok Juhu, ale ve správný čas na správném místě a teď Pitroapa, Hložek, utíkat by tam měl López. Teďka míč zpět na Hloška, ale špatný, přesto se Hložek dostává do velké šance ještě na podprvé, na podruhé. Ale bohužel ani tentokrát z toho vůbec nic nebude.
Dobře vybojovaný míč. Arman tady perfektně zapracoval, stále Arman. Bjarnason, obrovská šance a skvělý zákrok Desma se v bráně soupeře. Dobře jsme nastartovali ten druhý poločas, celá série šancí. Ale stále prohráváme, bude z toho ale rohový klub, ještě střídání na straně soupeře. Pojďme to zkusit poslat blíže na blížší tyč, bude tam Timite, ještě Pitruapa, ještě López, který pálí a bude z toho další rohový kop, opět zblokováno. Naši fanoušci ale cítí šanci a ženou nás kupředu znovu na blížší tyč, tam bude úplně volný Kante, který nůžkami se pokusil překvapit golmana, ale bylo to pomalé a on to viděl, neclonil mu nikdo, teďka bude samozřejmě zdržovat poslední půl hodinka hry. A stále prohráváme proti jednomu z nejhorších týmů ligy. Dobrá práce Timiteho s Bagayokem. Timite si počkal dobře na Hloška. Tam je úplně volný prostor na středu, dostává tam míč Pitruapa, který si udělá ještě jeden, dva kroky, pálí a jak to ty vole zblokoval? Tam byly dva metry volného prostoru zleva i zprava, byl jsem si jistý, že to bude střela na bránu. A bylo to velké, kulové, perfektní blok opět. A naopak protiútok na druhé straně, Čograny. Ten nám posílá míč, ale Demorkane si s tím poradí. Hložek zkusí najít Timiteho, to je obrovská šance, musíš, Čejku musíš, je tam ještě Arman, který pálí, je to tam! Roman Arman. Srovnává na 1-1, myslím si, že je to po zásluze, tady málem naskočil na soupeře. Tak opět riskantní rozhodnutí nahrát na poslední možnou chvíli, ale nějak jsem si na tu střelu nevěřil. Měl tam odkrytý úhel, tam kdyby se střílelo na vzdálenější tyč, tak by to asi gól byl, ale byl tam na vzdálenější tyči také Arman, a který míč poslal do sítě. No a zaslouženě, myslím, srovnáváme. A stále ještě máme dostatek času na úplný obrat, o který se pochopitelně pokusíme. Ale bude to nebezpečné, bude to nebezpečné ještě do konce zápasu. Pojďme zodpovědně bránit, když nejsme u míče, nedělat žádné chyby, dávat bacha na ty jejich zasekávačky efektivní. Hlavně na těch křídlech, tam dělají problémy Timite, tam teďka ale perfektně zabojoval Bakayoko. Zkusí najít Hloška, ten tam vybojuje ten míč a Pitruapa mu ho může předat do skulinky mezi hráči. Hložek tam teďka proniká sám, stále Hložek zkusí se dostat až za tu obranu. Teďka tam pošle míč, trošku příliš prudké. K Armánovi se to nedostalo, ale dobře, dobře, další šance. Armán tady teďka dobře, Hložek, Timite posílá míč na střed, Pitruapa gól! Tak to je krásný gól, kterým obracíme stav utkání v 73. minutě na 2-1. Pitruapa, který už měl nastaveno střídání a za malou chvíli byl opustil trávník, což opustí, tak ještě předtím takto uklidil těsně před gólmanem míč do sítě po skvělé souhře našich borců. Dobrý centr ve správný čas a gólman neměl šanci zareagovat. No a Pitruapa slaví jako celý tým. Yes, yes, yes! Tak ten vyrovnávací gól nám neskutečně pomohl a tohle už by mělo snad pohřbít jejich naděje. 20 minut, ale stále do konce. Teď to přišlo těsně po sobě ty dva naše góly a stále ještě nás čeká hromada času. Tady jste už viděli to avizované střídání, teďka tam budeme mít čerstvé hráče. Podívejte se, co najednou dělají. Pochopitelně to ovlivní vaši hru. Má tady čerstvý Mara, ale přihrávku pořádně zmastil. Nabídl tady šanci na protiútok soupeři, kteří pronikají středem zatím velice dobře. Vystupuje tam náš hráč proti ním, zatím neúspěšně. Dobrá kombinace! A tady... je to penalta? Tam jedna z hráč přetáhl trošku přes nohu. Hráče soupeře, ale ten byl v offsideovém postavení, takže už to bylo mimo hru.
Timete tady má dost prostoru pro případný únik a dokázal utéct si tomu hráči. Stále ček Timete. 3-1! Sami Matu, který nastoupil před chvílí na trávník, zvyšuje na rozdíl dvou branek po solu Timiteho přes půl hřiště. Pronikl tam po křídle až do 16, který zamíchal. Zamotal hlavu tomu obránci, pokusil se tam o drobnou kličku, náznak tělem doleva, doprava, doleva a nakonec přihrávku a sami Matuk zvyšuje na 3-1, no tak to je parádní obrat z 0-1. To s námi nevypadalo dlouho dobře a nakonec tým, který je takto dole v tabulce, tak pochopitelně jsou zvyklí na nějaké prohry a jakmile se jim zápas daří a potom se to otočí v jejich neprospěch, tak to pochopitelně musí být obrovská rana pro jejich psychiku a podívejte se, stále další chyby, které teďka kupí na sebe, ale naštěstí pro ně ty chyby kupíme stále i my, nicméně alespoň máme výhodu 3 střelených branek. 10 minut do konce zápasu, ještě snaha soupeře s tím něco udělat, teďka perfektní kombinace, Manan bude zakončovat, ale Demorka ne, bez problému. Pozor, Míč už je v 16. Manan, dobrá souhra. A Baga jako tam vletl jako raketa, sice z toho bude rohový kop, ale nebezpečí zažehnáno. Ještě tady jedno střídání u Havsa, za Mananého poslední šance, jak podpořit útok. Rohový kop. A příliš přetažený a byl tam náš hráč, tady Arman si to v klidu může pohlídat, teďka tam je úplně volný hráč. Usáma tam přebírá ten míč, pošle tam Timiteho, který znovu může proniknout po té pravé straně. Teďka už ten hráč úplně ho vzdal jakoby, centr Abdelžderil ještě z obrovské vzdálenosti, hlavička, to bylo podivné, já nevím, jestli už byl tak unavený, ale viděli jste, no tady už to neuvidíme v tom replay, ale ten hráč jakoby běžel a najednou tak jakoby zpomalil a řekl si, ty vole, já už to seru. Alespoň tak mi to vypadalo, že už to trošku vzdali kluci v červeném. No a to je pro nás jedině dobře, dámy a pánové, nastavený čas. Poslední minutky utkání a tohle už si pohlídáme. Čisté konto z toho nebude, ale buďme rádi, že to dopadlo, jak to dopadlo, protože ten výkon nebyl moc dobrý. Ještě šance na jeden gol, Usáma pálí, tyčka! Číslo 2 v tomto utkání, Sami Matuk ještě tady se pokusí něco vyčarovat. Dvě minutky. Klička, přihrávky, ale akce u konce. A tady už bude rozhodčí pískat. Matuk ještě vybojoval a v zápětí rozhodčí hvízdá. Ukončuje zápas a vyhráváme 3-1. Důležité 3 bodíky a ačkoliv to opět vypadalo na další prohru s týmem ze spodku tabulky. Naštěstí to jsou 3 bodíky. Yes! 15-7 na střely, 52-48 držení míče. Šejk Timité to zvládl nakonec na tom křídle poměrně dobře, vypracoval tam řadu šancí. Ačkoliv úvod úplně nesedl, tak postupně si zvykl. Dobrá známka také od Armana Matuga. Celá naše defenzíva 7, včetně golmana, dobrá práce. Bonjour, bonjour. Co pro nás máte? Proč se Sole dnes neobjevil na hřišti? Z toho důvodu jako celá řada dalších, protože byl vyšťaven, unaven. A proč se ptáte na tohle? Konkurence zdravá, tým na prvním místě. A samozřejmě ta možnost, kterou bych tady potřeboval, která je pravdivá, tady prostě není. A tak řekněme, že tým je na prvním místě. Mým úkolem je vyhrávat, ambice týmu vždy řadím na první místo. V každém zápase je třeba volit odlišnou taktiku a i když se Sole nepodíval na hřiště, neznamená to, že tak nebude i v dalších zápasech. Tým Paris FC je dosud neporažen, myslíte si, že můžete šňůru natáhnout? Zase špatný překlad nebo špatná otázka, nevím, jak je to v originále, ale každopádně tím myslí asi, že máme teď nějakou sérii výher, ne, že jsme ještě za celou sezónu neprohráli. Je to špatně formulováno. Nejsme tím posedlí, ale máme na to zamakat a pokračovat, opravdu teďka nám to frčí docela dobře. Osud Rodes byl spečetěn, kvůli dnešnímu výsledku s vaším týmem velice pravděpodobně sestoupí ty. To jsou otázky, je tyhle celá polovina sezony před námi, ještě zdaleka ani zdaleka není o sestupu rozhodnuto, tam to je poměrně vyrovnané dole, takže jak vnímáme tenhle výsledek,
chceme vyhrávat, myslím, že jsme hráli dobře. Pojďme je pochválit, zvednout tu morálku. Myslím, že fajn. Když pomineme ten první poločas, který byl trošku nemastný, neslaný. Díky, čus. Cyril Manduky, ačkoliv nehrál, tak děkuje za to, že hraje a že mu naslouchám. Tak OK. To je dobře, že jsi spokojený. A Armand si váží toho, že jsem ho vyslechl a dal mi možnost nastoupit do sestavy. Já myslím, že zahrál dobře, příkladný výkon, Makej dal. Ideálně bych tě rád prodal, ale vzhledem k tomu, že určitě žádná nabídka nepřijde, tak ať je ta jeho morálka co nejvyšší a ať je užitečný, když nastoupí. No a konečně tady přichází první nabídka a bohužel je to na hráče, kterého určitě prodat nechceme. To je Ousmane Kanté, základní stavební kámen naší obrany, zkušený stoper 30 let a ačkoliv ta nabídka není špatná, tak myslím si, že v téhle chvíli by se to nevyplatilo, nemělo by to smysl. Myslím si, že je to hráč na skvělé úrovni, důležitý pro nás a teďka nějaké 2 mega nás nevytrhnou a museli bychom koupit náhradu a ta by za tuhle cenu podle mě nebyla tak kvalitní, takže toto odmítneme. Škoda, nabídka přišla, už jsem měl radost, ale bohužel ne na nikoho z našich hráčů, které máme k dispozici na prodej a že jich je hromada. Hložek, ale Kroát číslo 2, tentokrát odmakají své tréninky a opět docela bída. Tak jak to začínalo dobře v té sezóně a ty tréninky byly často super, nadprůměrné, a teďka v poslední době je to bída. Jak vidíte, nemá smysl ani vyjednávat s žádným hráčem, o kterému by končila smlouva, protože ani na to bychom neměli, protože tady máme strašně málo peněz. Na plat tam něco zůstalo, ale nepokryli bychom vůbec nějaké ty nutné podpisové bonusy a tak dále. Tam nehrozí asi, že bychom někoho ještě podepsali. 95 manažerské hodnocení, no tak jsem rád, že je se mnou tým spokojen. A my jsme poskočili v tabulce totiž už na třetí místo. 7 bodů náskoku má Lorient před Lens a námi, před Lens 1 bod, tedy před námi 7, jak jsem zmínil, přeskočili jsme Caen, který zaváhal, no a po 21 zápasech jsme se pěkně povyhoupli nahoru. A co se týče spodku, Rodez, 4bodový náskok, poslední Orléans, ale jak vidíte, tam je to ještě celkem otevřené a ještě nám zbývá polovina sezóny, takže tam, když nám v tom rozhovoru ti novináři říkali o tom, že jsme tím spečetili rozsudek Rodezu, tak já myslím, že mají daleko ještě od sestupu. No a přišla nám další nabídka opět na hráče, kterého prodat nechceme. Dámy a pánové, 34 let, já vím, že už je hodně starý, ale Lalajna předvádí neskutečné výkony v téhle sezóně, je pro nás důležitým hráčem a měl by alespoň tu sezónu u nás dohrát. Já nechci ho opravdu teď v lednu prodat, prostě jenom proto, abychom dostali za něj trošku peněz. Je to borec, který je pro ten tým důležitý pro fanoušky a ty zkušenosti jsou k nezaplacení a jeho výkony i přes jeho věk jsou skvělé, takže prostě ho neprodám, do konce sezóny zůstane. Brutálně Liák nás vítá na začátku utkání proti Chamois Niortais, kteří se momentálně pohybují ve středu tabulky. Deštěm rozparádění fanoušci, kterým nevadí, že moknou. Všechny ty tribuny nejsou úplně kryté. Tady v posledních 3 zápasech Hložek 5 gólů. Velká hrozba pro každý tým, proti kterému nastoupíme, tak uvidíme, jak se s ním poradí defenzivní hráči našeho soupeře. Tady už je naše velká hvězda a vedle něj naše nová hvězda, Diego Fagundes, který po přestupu k nám předvádí zatím velice dobré výkony a myslím si, že s ním můžeme počítat i dnes, že odvede skvělou práci. Připraven odpočat, stejně jako někteří další borci, kteří dnes nastoupí zpět do zápasu po drobné pauzičce. Tak doufejme, že natáhneme naši vítěznou šňůru a začneme lépe tento zápas, než jsme začali ten zápas předchozí. Tady sestava. Nejprve domácí. Saturnin. Alec B v bráně, zajímavé jméno. Julian Da Costa, potom tam je Conte, Sanz, Lapis v obraně, Lucie Kemen. Na křídlech Kujalipu, Baruan, Sisoko v útoku a Jacob pod ním.
No a tady už se můžete podívat na naši sestavu, bráně tentokrát opět na střídačku mladý Fabien Leconte. Quirinen se vrací, Solet se vrací, Kanté. Kapitánská páska Abdi nalevo. Lecroix, Timité, který předvedl super výkon v minulém zápase na pravém křídle, dokázal se fyzicky dát do pohody. Není unavený, takže dostane znovu šanci na té pravé straně. Připravený bude Harry případně nastoupit. Dobře tam Fagundes perfektně napadal jejich rozehrávku a vybojoval nám okamžitě míč, ale škoda. Ta přihrávka pár centimetrů jí scházelo. Ale pozitivní bojovný vstup do utkání, dobře, tam Fagundes opět napadal. Tady zase kávačka da Costy, který si stahuje míč na střed, teďka tam dobře Kanté vyběhl proti němu. Fagundes byl připravený na správném místě. Dostat se k tomu odraženému míči teďka Hložek, posílá dopředu Kanuse. Ten ale neměl úplně kam, takže raději takto zkusí Gables na křídlo, kde bylo volněji Lecroix a posílá míč do šestnáctky. Tohle se mělo vyřešit lépe nějak po zemi. Tam přece jenom nebylo až tolik zahuštěno, aby se s tím nedalo něco udělat. Quirinen dobře zastavil jejich akci po 6 minutkách. No, tohle kluci zvládli dobře. Pozor, dobře Quirinen, ale bohužel jsem mačkal zákrok a on... perfektně teďka Hložek tam naskočil do toho souboje, stále Hložan. Timité! A Alekbe. Saturnin chytá. Dobrý zákrok golmana, perfektní práce, ale Hložka vůbec jak vybojoval ten míč. Míč do šestnáctky, Solet se tam k tomu dostal a tohle bude asi práce pro golmana, který nám umožní zahrát další rohový kop. Tady tentokrát rozehrajeme pěkně po zemi a je to Fagundes, který tam... Ježišmara. Tak tady jsem zmáčkl špatné tlačítko. Fagundes ale ještě napravil mou chybu a vybojoval míč zpět. Lecroix. Právě Fagundes dostane míč zpět Lecroix. Ou, dobrá klička, ale Da Costa tam na poslední chvíli přece jenom strčil nohu, tak znovu můžeme zahrávat a tentokrát už repete, teďka tam Fagundes bude mít prostor. Zase na poslední chvíli zastaven. Ještě ale tam posíláme ten míč zpět. Lecroix. Dobře napadán, zbavil se míče směrem k Abdimu, tady bude Kanus. Fagundes, teďka se nepochopili, Kanus tam měl zabíhat do toho volného prostoru, chviličku to vypadalo, že tam půjde, ale bohužel potom se rozhodl spíše dbát na defenzívu, což je jeho hlavní úkol, Hložek. Udělá 2-3 rychlé kroky a zkusí střelu, kterou by překvapil golmana, ale nepodařilo se. Ten rychle rozehrává, na středu tam dobře vystoupil Kanté a můžeme pokračovat s tím míčem, máme dobrou převahu územní. V tomto utkání Kanus, Timité ho tam nachází. Stále Timité. Tady bude Lecroix. A něco se píská. Je to žlutá karta, že by tam dohrával... kdo tam byl? Timité tam měl míča, že by ho dohrával po té přihrávce. Ano. A to je penalta. Protože Timité byl přes 16, mám pocit. Je to tak? Dámy a pánové, to byl jasný faul. Tentokrát penaltu nezakopávám, sice ji stejně asi neproměním, jak je mým zvykem, ale tentokrát ji normálně kopnu. Jsem zapomněl, jak se to kope, už jsem tak dlouho nekopal penaltu. Ty vole, jak to utíká strašně rychle ten ukazatel. Pojďme jenom tak lehce ťuknout. Ne, ti golmani jsou prostě nepřekonatelní. Penalta kopnutá perfektně, prudce, přesně pod tyč. Přesto golman úplně bez problémů si s ní poradí. Jo, ty penalty proti umělé inteligenci, to je prostě zrada. Hložek, rohový kop a golman dobře. Perfektně Fagundes a teďka tam Kanté nesmyslně vběhl našemu hráči, který mohl střílet a on mu to odpálil z nohy. Tak nevím, jestli se nedíval, kam běží, že tam je míč, ale každopádně jsme si sami teď pořádně znepříjemnili situaci a obrovská šance, ale naštěstí Sissoko nezvládl ten míč skrotit. Quirinen posílá dobrý pas na Fagundes, ale bylo to příliš prudké a nedokázal zpracovat. A teďka to je ze strany na stranu a pozor, Sissoko, tady bude Ali Abdi, Fagundes, Timité, Hložek a na středu už je Kanus. Tady bude Gables. Zkusí najít tým. Ježišmarja, no tak ta penalta neproměněná na nás.
trošku vyždímala a hráče teďka předvádějí docela bídu, ale naštěstí i hráči na druhé straně. Dobré solo Kanuse, který tam až teď posílá dopředu Timitého. Ten se tam zatím nemůže vymanit z toho. Kvirinen bude moci rozehrát out. Timité. Kanus bude pálit pravačkou, ale bylo to tam tečováno. Ta střela byla zbržděná a šla pomalu na toho golmana. Mu to nedělalo vůbec žádné problémy. Tady ještě rychlá rozehrávka, ale přijdeme o míč. Tohle Hložek nezvládne. Nicméně chyba soupeře. Fagundes zkusí střelu z dálky a Alekbe, ten je v ohni střel od začátku zápasu a předvádí perfektní práci. Dobře to Fagundes zkusil z dálky, Hložek zkusí rychle rozehrát. Timité, problémy. Virinen v 16. Kanus, který tam dobře běžel, ale uteklo mu to kousek. A teďka tady Solet nechal ten míč běžet a udělal dobře, protože si Soko to nestihne. Timité, Hložek. Sekl si míč, Fagundes. Ještě přihraje Gebosovi, který nestíhne vypálit, znovu Fagundes a znovu Alagbe. Tak tady jsme to trošku překombinovali, Kvirinen tam vyhlál v hlavičkovém souboji, ale teďka Hložek trošku nevnímal a nedával pozor, že tam ten míč letí k němu, ale stále můžeme pokračovat v tom velkém tlaku. Lecroa tam zkusí za obranu najít Hložka, který se tam dostal tomu míči, ale přece jenom trošku blíže soupeře. Opět pouze vyhazují, tak to je teďka drtivý tlak, do kterého jsme se dostali. Dobře si tam přibíhá pro míč Fagundes. Čeká na přihrávka na Gebos, ten tam pošle Hložka, který zkusí z úhlu a Alekbe chytá. No tak to je neuvěřitelná sprcha, to už musí být na 10. střela. Dobře to udělal Gebos, ale ještě lépe golman. Pojďme zkusit znovu na krátko. Virinen, další střela, další zákrok. Dobře teď Russell Kanus. Vybojoval ten míč, tady bude Fagundes, který už si vyzkoušel střelu z dálky v tomhle zápase, ale moc nám to nejde. Pustíme centr do 16. Gables tam byl, bohužel zrovna tam bylo potřeba mít Hložka. Abdi a podívejte se, oni se opravdu nemůžou dostat pomalu za půlku. Lecroa, Fagundes, tisněn dvěma hráči, Kanus, Hložek si tam dobře naběhl, ale ne, ta finální přihrávka nám prostě dělá problémy, dobře to tam brání v té 16. a není tam prostor vymyslet nic, co by stálo za to, tady ale pozor na protiútok. A je to tam dobrý zákrok Abdiho a konec poločasu. Zatím nerozhodný stav, ale určitě to na hřišti nevypadá nerozhodně. Tam jsme zatím lepším týmem. Fagundes, Kvirinen, Timité v souboji přepadl přes toho hráče. Byl až trošku příliš horlivý, tady pokus o přenesení hry, na které zareagoval nejlépe Ali Abdi, který tam okamžitě vysílá Gables, ten tam má pod sebou Lecroa, který dostal špatnou přihrávku, ještě tam pošle patičkou do akce Hložka nebo Fagundese. To udělal náš hráč velice dobře, protože cítil, že už ta přihrávka šla dost nakrátko, tak to raději prodloužil svému spoluhráči, než střílet z velkého úlu a znovu to je Ali Abdi, který tam perfektně vybojoval míč čistým skluzem. Ačkoliv to bylo těsné, dobrá práce a tady Kanus, prudké přenesení na Kvirinena, ukazuje se tam Timité, tohle bude asi offside. Ale navíc to Lapis zvládl lépe. Dobře ale Hložek teďka zastavil rozehrávku, podržel si ten míč Timité, dobře na Fagundes a ten se tam teďka otevírá se mu prostor. Fagundes je v 16. stále Ježišmarja, aspoň rohový kop. Nepovedená klička. Domácí hráči teď burcují sami sebe a své fanoušky, Hložek tam pošle míč na blížší tyči, tam je Kanus, ještě se to odrazilo na vzdálenější tyč. Ale ani tentokrát nic, pozor. Stačí jeden nějaký úspěšný protiútok a může být po zápase, takže musíme si dávat obrovský pozor, tady už se řítí kupředu Barovan. Po dlouhé době další šance pro soupeře, sekl si míč. Teďka chvíli vypadá tak, že asi Zardes. Lapis, pozor Barovan, Nebezpečný míč, raději to takhle pošleme pryč, povedlo se to ještě vyřešit poměrně dobře, nebude z toho ani out. Timité, Hložek, vrací mu míč zpět, Timité proniká po křídle tak jako v minulém utkání, mohlo by z toho být něco nebezpečného, stále Timité posílá tam balon, všichni ho přeběhli, nepřeběhl ho Lecroa, ale míč
o kterém jsem si byl jistý, že putuje směrem do brány, tak putuje ale úplně opačným směrem. Kilometry daleko, až se tam Lecroix nabil držku pěkně. Sisoko kombinuje s Kemenem. Stále Kemen, ou, parádní změna směru a teďka jsem tam otevřel prostor. Přihrávka a Sole nás teď zachránil před 100% gólem. Tohle vždy končí v síti podobné střely. Tam vidíte, že pokud by se to nestočilo a nedostalo by to faleš, tak alespoň z toho úhlu kamery to vypadalo, že by to letělo mimo, ale těžko říct. Každopádně jste viděli, že Harry nahradí Timitého unaveného. Rohový kop a Russell Kenus byl tím hráčem, který se dotkl. Teďka se tam zasekli všichni ti hráči o sebe v takovém chumlu a nikdo tam se nemohl dostat k tomu míči. Pozor, dobře ještě Kanus, Abdi, teďka tam má Harryho, ten je čerstvý a zkusí zatím sám a teďka v pravý moment přihrát Hložek, bohužel nedokázal zpracovat, což mu většinou nedělá problém, ještě tam pošle míč, ale nepochopili se s Harrym a s Gablesem. No tak, moc času už nám nezbývá a nevypadá to moc dobře, tady perfektně Da Costa před Abdim. Sisoko, Kualipu, dobrá otočka. Obrovská šance, tohle je jasný gol v naší síti. Já jsem vám to říkal. To, co se mohlo stát už před minutkou, ale bylo to ještě zblokováno naším obráncem, tak se stalo nyní. Prostě tyhle střely nenajdou cíl jen málo kdy, no a po obrovském tlaku celý zápas, kdy jsme soupeře drtili. V podstatě první šance v celém zápase a okamžitě je z toho gol v naší síti. Příliš času už nám nezbývá. Ale jo, 70. minuta, ještě máme šanci. Ještě to nebudeme určitě vzdávat. Akorát teďka o to více se tam asi trošku zaseknou. Lecroix. Ty změny směru jsou strašně pomalé a nedá se tam nějak prokličkovat, když to zkusíte, i když máte rychlého hráče, když máte technického hráče, tak prostě vždycky, i když to vypadá, že tam je dost prostoru, tak to nevíde. Tady Lecroix málem vybojoval ten míč a bohužel, jak vidíte, soupeř už teďka nebude dělat nic jiného, než jenom takto zdržovat, takže to veme Leconte na sebe, který tam vybíhá a pomůže v rozehrávce svým spoluhráčům, ale bohužel katastrofa, obrovská chyba v rozehrávce. Naprosto jednoduchá přihrávka, která skončila na kopačce soupeře, tady perfektní kombinace, ale ještě jsme udrželi míč, Lecroix to tam teďka zkusí, už nemá mnoho sil, musí to zkusit rychlostně, už nám toho moc nezbývá. A tady bude skosen, ale nebude se pískat, bude z toho alespoň autové vazování. Které je vhozeno extrémně špatně, ještě aby to perfektně stihl, ale Gables, mizerná přihrávka, no tragické. Klasika, dostanete gól a hráči jsou úplně mimo. Budeme střídat, Fagundes zde dolů, nahradí ho sami Matu, Gables zde také dolů, nahradí ho Usama. Pojďme alespoň vyrovnat. Bohužel herně to s námi nevypadá moc dobře. Ten výkon je teď docela bídný, tady Lecroix se pokouší o solo a přihrávka, která by normálně prošla úplně bez problému, tak nyní absolutně tragicky. Tady Harry to určitě ještě nestihne. Nakonec to stihl, teď tam ale nevidím vůbec, kam můžu přihrát. Musíme přenést na druhou stranu. Poslední šance na útok v tomto utkání, Ali Abdi. Lecroix. Musí to, ježiš, kam přihrává, tam jsem vůbec nechtěl. Teďka si měli vyměnit míč, co se nepodařilo, přesto se tam Lecroix dostane do 16, stále Lecroix. Tam bude úplně volný hráč, ale samozřejmě už to tam k němu neprojde. A ani tento míč neprojde k našim hráčům, ne, teďka už se prostě nedaří absolutně na nic, na co šáhnete. Tak naše vítězná šňůra bohužel po několika zápasech končí, nemůžu se vůbec přepnout tam, kam bych potřeboval a bude z toho obrovská šance pro soupeře, teďka si nás rozebírají Lecroix, ještě zkusí rychle na Usamu, teďka si tam ukazuje Hložek, dostává tam míč bohužel příliš pozdě, ještě tam ale musí Usama i všichni ostatní nabíhat, protože to je poslední šance Hložek. Milimetrový skluz, přesně na míč, ještě dobře vybojoval Ali Abdi míč, obrovská šance, tohle musí dostat Hložek, Hložan! Yes! Yes! Adam Hložek srovnává v nastaveném čase na 1-1. Ačkoliv to není výsledek, který jsme si přáli, ačkoliv to není úplně pravý obraz toho průběhu zápasu, tak je to neskutečně důležitá trefa, neskutečně cenný bod, protože tohle s námi vypadalo už katastroficky.
ty výkony jdou dolů, to je třeba říct, že už v tom minulém zápase jsme měli na mále a jenom v druhé půlce druhého poločasu jsme to v podstatě obrátili. Teď to opět také vypadalo na další prohromu, ale nakonec Adam Hložek. A nutno říct, že za gól vděčíme především Alimu Abdimu, který tam perfektně vybojoval ten míč a započal celou tu akci, no a rozhodčí už nechtěl nic dalšího vidět. Po teprve dvou krátkých minutkách, které se nastavovaly, ačkoliv v nastavení padl i gól, mělo se nastavovat déle, tak zápas končí a buďme rádi. Naše série bez prohry pokračuje, ačkoliv je to remíza. Po tom inkasovaném gólu a potom, jak se nám nedařilo, potom za ní buďme neskutečně rádi. Adam Hložek to vzal na sebe v závěrečných momentech utkání. 13-3 na střely, 57-43 držení míče, 1-1, co se týče skóre. Co se týče hodnocení hráčů, Hložek nejlepší hráč zápasu, jinak většina hráčů solidní známky, Lecroix také zahrál solidně. Šťastná remíza, co říkáte? Já myslím, že byla úplně zasloužená. Možná i výhra by byla zasloužená, ale řekněme, že remíza. Bod z toho zápasu jsme si zasloužili, vyrovnovací branka možná padla trochu pozdě, ale OK, dnes jsme viděli vyrovnaný zápas, co říkáte na celkově převedený výkon? Já myslím, že to moc vyrovnané nebylo. Na skore ano, ale jinak herně myslím ne. A měli jsme vyhrát určitě v tomto utkání, ano, kluci jsou zklamaní částečně. Tak uvidíme, co příště. Díky, čus. No a dámy a pánové, je to tady. Přestupová uzávěrka posledních pár hodinek. Na to upéct ještě nějaký případný přestup. Jsme bez peněz, takže jsme odkázáni na to, zdali nám někdo něco nabídne. První hodinka se obešla bez jakékoliv akce. Stále největší, nejdražší přestup je přestup Pogby z United do Barcelony za téměř 100 milionů. Jak vidíte, nic moc extra se neděje ani u ostatních týmů v naší lize. Domagoj Vida přestupuje do Betisu, jestli vidím dobře, z turecké ligy. No a 287 celková útrata, přesáhli jsme 300 milionů euro během dnešního dne, ale u nás se neděje vůbec nic. Tak uvidíme. 5 posledních hodinek. Dámy a pánové, a máme tady ještě jednu zprávu, pokusil jsem se o hostování, na hostování získat Morgana Gibbs-Whitea z Wolves. Klub s tím souhlasil, že ho uvolní na hostování, a nicméně, jak vidíte, sám hráč odmítl a toto jednání považuje za skončené. No jak vidíte, přestupové okno nám skončilo. Bohužel, jsme nedostali žádné další nabídky. Jak vidíte, 541 milionů euro se utratilo napříč všemi ligami během tohoto dne, ale u nás tedy vůbec nic, žádné nabídky nám nepřišly. Máme tady ale měsíční zprávu z juniorky, kde sledujeme dále vývoj nějakých našich mladých juniorů a myslím, že Xavier Lecroix určitě bude povolán během sezóny, podobně jako pravděpodobně Gilfor. Co se týče ostatních, uvidíme, jak se budou vyvíjet. Abdelah Benzekri vypadá taky nadějně. Uvidíme. Každopádně, dámy a pánové, pro dnešní díl to bude vše. Já vám ještě v rychlosti ukážu nějaký přehled těch přestupů, které se udály. Takže se na to pojďme podívat. Vím, že je tady dost vás, které to zajímá. Trent Alexander-Arnold přestoupil z Liverpoolu do Barcelony, tak ta posilovala v Anglii. Pojďme se podívat nějaký ty nejdražší přestupy. Takže stále Pogba, stále Škriňář, stále Marquinhos, ta top trojka. Tady nic nového, zajímavého nevíme. Oproti těm, na které jsme se dívali naposledy. Rashford do Bayernu, to si nepamatuju. Miller, ano, Pjanic, no moc se toho v přestupové uzávěrce neudálo, co se týče nějakých těch velkých přestupů, spíše nějaké drobnější a hromadých. Parejo do Liverpoolu, Romagnoli do Valencie, Kramaric, Bayern, Higuain, Liverpool, Rakitic do Juventusu, Belotti do Atletika Madrid, zajímavé, a Arkadiusz Milik do Valencie, no můžete si to když tak stopnout, Neres do PSG z Ajaxu, to je velký přestup, Zaha konečně tedy dá s bohem Anglii a zkusí štěstí někde jinde, Neapol bude jeho novou destinací, Draxler do Interu, Gündoğan do Bayeru Leverkusen, vrací se do Německa a tak dále a tak dále. Ruben Neves za 40 mega do Wolfsburgu.
Z Wolves do Wolfsburgu. Od vlkům k vlkům. Dobře. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Mějte se krásně. Díky za všechny komenty, za všechny lajky. Pokud se vám video líbilo, tak ho určitě hoďte. No a uvidíme se příště. Mějte se krásně a zatím naviděnou, naslyšenou.